máme 5:29 a za chvilku vycházíme. Dneska to vypadá na úplný luxus. Výchozí místo Aljažev dom a tady jsem byl ubytovaný. Takový obyčejný ubytování, ideální na den před. A teďka půjdu po Tomiškova pod. Už se blížím. A důležitý je se během výstupu nezapomenout kochat. Pauza. To nejsme pauza, my. Pauza, 5 minut. Tak 2 hodinky za námi vyšlo. Cesta je bezvadně značená, takže není kde zabloudit. Tak začíná to být zajímavé. Šikovná. Dokonalost. Hi. Taková klasická stezka. Nějaký 2 hodinky. Ještě. Tak tady ještě zima, tuhá. Konečně opalovačka. Ještě je to pěkně vysoko. Jsou ty místa, kdy nemyslíte na to, co bylo, co bude, ale jen na to, co je teď a tady. Tak jde se na to, poslední pasáž. Jen se nám teda malinko ochladilo. Výšlap na Lysou je podle tohohle wellness. Něco, co úplně nemusím, tak jsou výšní. Ahoj! Když jste vycházeli, tak mě ještě zamávajte do videa. Už se to blíží. Teďka jsem 2,750 a dýchá se mi těžce. Když už si myslíte, že tam jste, tak najednou takováhle stěna. Jakožto úspěšný absolvent B7, musím uznat, že tohle je nejtěžší výstup v mém životě. Ať stojí za to. Tohle vypadá jako cesta do nebe, ale nebe tam není. Jo, je to ono. Ale žádný sunshine. Zklamání, budu tady muset ještě znovu. Výhledy jsou za odměnu, ale fakt to stálo za to. Tak sluníčka se asi nedočkáme, je na čase jít na cestu. To je vůbec nechápu ty lidi, co to vyšli v tom 18. století. Tak mazec.
a zpátky si to dám jinou cestou. Takže Prague pod. Nová cesta naskýtá nové výhledy. Tohle je famózní. Monumentální. Epické. Ahoj. Jo, už vidím svou chatu. Je to kousíček. Vzdálenostně, ale výšku je moc ne. Já už se hodně těším dolů. Hodně se těším, až si dám pivo a něco hodně mastného. Koleno, něco takového. Co by to bylo? Kýč. Tak někde tady v těch skalách je moje dnešní cesta. A co to vypadá neskutečně, ale je tam. Fuj. Ty jsi mě teda dál, ty za mnou. Boží. Ta chata stále existuje. Jde se na pivo. Marko, jak jsi to dal, bratr, brutálně. Úplně jasno je tam, ty vole. To nemyslí vážně. Po takovémhle výkonu, buď pivo nebo tohle.